A je to tady všechno takový odhalený a úplně jiný. A už dostávám tady migrénu z toho troubení. Jitka si dala 2 kafe a já jsem si dal 1 kafe. V mé kávě se už utopila moucha a už jsem tak otupila, že se mi vytáhla a to kafe si v klidu vypiju. Smrt tam byla braná tak nějak přirozeně, docela pohodově. Míša si to užil. Popel spalujících se mrtvých lidí.